Závěr roku 2022 už klepe na dveře a s ním i poslední letošní vydání našich nových her. Pokud hledáte inspiraci na hraní o vánočních svácích, nebo si prostě jen chcete udržet přehled o tom, co nového vychází v prosinci, jste tu správně a nudit se rozhodně nebudete. Šílená střílečka od autora Ricka Mortyho, další pokus o návrat série Need for Speed, či třetí Zaklínač v nextgenovém hávu a pochopitelně klenot prosincové herní nadílky Horror The Callisto Protocol. Jak sami vidíte, není toho málo, tak se na to pojďme společně podívat. První díl VR hororu The Walking Dead Saints and Sinners překvapil slušným příběhem a drsnou akcí a popírači virtuální zábavy tak dostali protiargumentační políček, který později ještě umocnil Half-Life Alyx. Do nemrtvého New Orleans se můžete vrátit v rámci Chapter 2 Retribution, kde se na vlastní oči a ovladače postavíte hladovým zombíkům. Opět se chopíte hlavní postavy nazvané turista, abyste hrdinsky řešili problémy místních přeživších, případně je záporácky obrali o veškerý jejich majetek. Vedle morálních voleb ovlivňujících děj se můžete těšit na nové lokace, zbraně a také možnost vydat se do ulic v noci, kde na vás sice bude číhat větší nebezpečí, ale také lákavější odměna. Pokud tedy vlastníte brýle MetaQuest 2 a máte pro strach uděláno, můžete od 1. prosince zkusit své štěstí proti zetlelým hordám, které nikdy neukojí svůj hlad. Autoři tahové strategie Marvel's Midnight Suns se rozhodli představit hráčům superhrdinskou skvadru ve světě, s ním se pravděpodobně většina z nich setká poprvé. Projekt studia Firaxis, stojícího za slavnou sérií XCOM, si vzal za volnou inspiraci komiksovou sérii z počátku 90. let, v níž se slavní ochranitelé země střetnou s démonickými zástupy královny Lilith. Hratelnost vychází z XCOMové DNA, ale přináší řadu převratných změn, které odliší Marvel's Midnight Suns od ostatních tahovek. Vedle eliminace prvku náhody, hrdina se zkrátka trefí vždy, budete pracovat s vylepšovatelnými kartami, jež definují akce ústředních charakterů. Fanoušky komiksových sešitů by mohla zaujmout nová postava Hunter, dynamicky budované vztahy mezi hrdiny a grafická stránka. Marvel's Midnight Suns vychází na PC, PS4, PS5, Xbox One a Series XS 2. prosince. Vyhodíte ji dveřmi a vrátí se oknem. I tímto oblíbeným pořekadlem by šli popsat neustálé pokusy, kdy si vyhlasné série Need for Speed o svůj návrat zpět na výsluní arkádových závodů. Že by to tentokrát mohlo konečně vyjít, nám dává naději například to, že za Need for Speed Unbound stojí autoři série Burnout, zkušené studio Criterion Games, které se inspirovalo dvojicí dodnes nesmírně oblíbených underground dílů. Čekají nás tedy nelegální pouliční závody, propracovaný tuning a napínavé honičky s policií. Odlišit se naopak autoři chtějí originálním vizuálním stylem, kombinujícím fotorealistickou grafiku vozů s anime a street artem. Ale rozhodně si nechceme nechat mazat med kolem úst, ostatně už mnohokrát se nás v Electronic Arts snažili opít rohlíkem. Jak tedy další pokus o návrat Need for Speed dopadne, se přesvědčíme 2. prosince, kdy hra vychází na PC, PlayStation 5 a Xbox Series XS. Tvůrce kultovní sci-fi hororové série Dead Space, Glenn Schofield, se opět pokouší posunout hranice žánru survival hororu. V The Callisto Protocol se vžijeme do kůže pilota nákladní vesmírné lodi Jacoba Leeho, který musí uniknout z přísně střeženého vězení na jednom z Jupiterových měsíců Callisto. Již tak náročný úkol však našemu protagonistovi ještě stíží zástupy zmutovaných lidí, biofágů. S těmito krvelačnými monstry se v nelítostných soubojích tělo na tělo budeme potkávat často. Dojde i na ikonické odstřelování končetin a chapadel, rozdupávání hlav či experimentování s gravitační zbraní. Ta vám umožní biofága vymrštit do několika metrové výšky a rovnou jej mrsknout například mezi lopatky obřího ventilátoru. Pokud máte pro strach uděláno, Callisto můžete navštívit 2. prosince na PC, PS4, PS5, Xbox One a Series XS. V
Prosinec se stane měsícem, kdy se posledním rozšířením zakončí sága ústřední postavy vikingského Assassin's Creed Valhalla. Měly by se uzavřít všechny nakousnuté příběhové linky, vyřešit úloha Eivora v mocenském konfliktu prastaré civilizace a možná se také dočkáme propojení s Assassin's Creed Mirage, což se nabízí díky charakteru arabského asasína Basima. Nutno podotknout, že abyste si zdarma distribuované DLC Last Chapter užili, musíte mít dohraný základní příběh Assassin's Creed Valhalla a některé vedlejší odnože, bez nich byste si tuto severskou rozlučku dostatečně nevychutnali. Společnost Ubisoft dá Assassin's Creed Valhalla s bohem od 6. prosince na všech podporovaných platformách, tedy PC, PS4, PS5, Xbox One a Series XS. Pokračování úspěšné hororové stealth akce se tentokrát podíváme na zoubek všem obyvatelům městečka Ravenbrooks. Jako místní novinář Quentin budeme pátrat po zmizelých dětech, které jakoby se propadly do země. Zvláštní chování zdejších lidí napoví, že někteří možná ví více, než jsou ochotni říct. Pátrání nám ale bude stěžovat také umělá inteligence, která se bude učit spolu s hráči a přelstít ji nebude vůbec snadné. Za podezřelým sousedem se můžete vydat od 6. prosince na PC, Xbox One, Series XS, Game Pass, PS4, PS5 a Switch. Knights of Honor 2 Sovereign je pokračovatelem méně známé strategie Knights of Honor z roku 2004, ve které jsme si snažili podmanit středověkou Evropu. Druhý díl má na svědomí Black Sea Studios, ve kterém pracují někteří veteráni ze studia Creative Assembly, které jistě znáte jako autory vyhlasné série Total War. V pokračování se vžijeme do role krále některého z hratelných národů a naším cílem nebude nic jiného než ovládnutí celé Evropy, což se snadněji řekne, než udělá. Jako správná grand strategie i Knights of Honor 2 nabídne několik způsobů, jak toho docílit. Kromě dobývání pomocí vojsk se můžete obrátit také na diplomacii, špionáž nebo intriky u dvora. Jedná se o real-time strategii, ale pokud rádi panujete s rozvahou, Knights of Honor 2 si můžete kdykoliv zapauzovat. Jestliže jste od doby Crusader Kings 3 zatím nenašli pořádného vyzývatele, který by uhasil vaši strategickou žízeň, Knights of Honor 2 Sovereign by mohl být přesně pro vás. Hra vychází 6. prosince na PC. Explorativní sci-fi adventura Afterglitch od českého vývojáře a umělce Vladimíra Kudělky na první pohled láká nesmírně kreativním vizuálním stylem. V příběhu astronauta, pátrajícím po mimozemské civilizaci napříč nejrůznějšími dimenzemi, je ale podle samotného autora cesta důležitější než samotný cíl. Velký důraz tak zjevně bude kladen na prozkoumávání roztodivných vesmírných lokací. Afterglitch, který si svou unikátní estetickou stránku půjčuje z utopistických obrazů 20. století, vyjde 9. prosince na PC, přičemž během příštího roku by se hra měla objevit i na konzolích. Kudělkovi, mimochodem vystupujícím pod pseudonymem Hangonit, tak pod rukama vzniká dosti unikátní videoherní projekt, který by byla škoda minout. Justina Roilanda mnozí známe jako spolutvůrce populárního animovaného seriálu Rick and Morty. Roiland se ale nově svůj nezaměnitelný humor rozhodl přenést i do videoherního světa, a to prostřednictvím biopunkové střílečky High on Life. V roli hlavního hrdiny se zde nepokusíme o nic menšího než záchranu světa před ufonským kartelem, který lidi využívá jako drogu. Na cestě za záchranou lidstva vám bude dělat společnost pětice mluvících zbraní s pořádně prořízlými pusami a během cestování napříč galaxií narazíte na spoustu dalších podobně fascinujících a vtipných charakterů. Do herního světa High on Life, který stejně jako barvami srší humorem, se můžete vydat 13. prosince na PC, Xbox One, Xbox Series XS a Game Pass. Witcher 3 patří mezi nejopivovanější tituly posledního desetiletí, o tom asi nemůže být pochyb. Studio CD Projekt Red si to velmi dobře uvědomuje a proto nejen tomuto dílu, ale celé značce věnuje nemalou péči. Třetí díl s podtitulem Wild Hunt, český divoký hon, sice vyšel již v roce 2015, ale Geraltova dobrodružství jsou stále aktuální a nyní se vrátí v kompletní edici na konzole nové generace.
Fanoušci i noví hráči se tak mohou pustit do pátrání po Ciri, svěřenkyni Bílého vlka, včetně všech velkých i malých rozšíření, navíc s širokými možnostmi úprav hratelnosti a grafiky, včetně 4K rozlišení, rychlejšími načítacími časy, fotomódem a questem inspirovaným Netflixovským seriálem. Pro vlastníky původní hry bude Next Gen Upgrade zdarma. Vylepšená verze Witcher 3 vyjde 14. prosince pro PC, PS5 a Xbox Series XS. Tak to bylo 10 nejzajímavějších her, které vycházejí v prosinci. Dejte nám v komentářích vědět, na kterou z nich se nejvíce těšíte. A pokud se vám video líbilo, budeme rádi za váš like a odběr našeho kanálu.